Ahoj, já jsem Pája, jsem fotograf. Ahoj, já jsem Honza a jsem taky fotograf. Oba dva taky natáčíme. A taky fotíme. Jo, tohle je naše první video. A dneska jsme v Budějovicích a jdeme se podívat na svatební veletrh. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Honzo, co se ti tam líbilo nejvíc, jako na tom svatebním veletrhu? Líbil se mi tam stánek fotografky Šárky Hillerový. Jo, to bylo moc hezký. Mně se tam líbily zákusky od Hanči, ty byly moc pěkný. A ještě se mi líbilo 360 video. Jo, to bylo moc hezký. Potom se ti tam hodně líbil takový ten hrát, viď, co tam bylo? No. Jo, je tam hodně jakoby věcí jako prstínků, fotografů, šaty, ty jsou tam fakt jako nádherný. Limuzína tam byla, vej, taky nějaká. Kostymérky, nebo kosmetičky. Byly tam hodně kosmetiček, byly tam i od nás ze svatebního týmu, takže zdravím holky. A co se ti tam jakoby ještě... Byl tam Jirka Ježek, který to jakoby moderoval, takže dělal tam DJ. No, já nevím. Jako nevím, já fakt... Bylo tam... Zase, co bych vypích. Jako některé ty stánky byly fakt hezký, byly takový jako vyladěný, prostě různě jako některé ty dekorace byly hezoučky. A myslím si, že ty fotografové, já jsem se teda zaměřoval hodně na ně, protože jsem teda fotograf, stejně jako ty, a jo. Takže jako ty stánky měly pěkný, prostě fotky samozřejmě taky. Jo, někdo si s tím fakt vyhrál, že si tam dal televizi, měl tam úplně všechno možný. Já osobně se neumím pořádně jakoby tam prezentovat, takže já bych si tam dal maximálně notebook s fotkama, s videem a pár fotek, takže já moc tady ty veletrhy nechci chodit, mi to přijde takový, já se stydím, takže... Jo, ale bylo to fajn, jako bylo tam docela dost lidí, aspoň jako na můj vkus. Bylo, no, myslím si, že to je jako dobrý místo určitě jak pro ty lidi, kteří se tam chtějí prezentovat, ty svoje služby a určitě i pro ty návštěvníky, pro ty potenciální zákazníky, novomanžele budoucí, kteří si tam můžou jako vybrat spoustu věcí, můžou si tam třeba vyzkoušet to líčení prostě z těch kosmetiček, nebo prostě pokecají s tím fotografem jako vlastně naživo, což jakoby skrz ten online prostor jako nejde samozřejmě tak jako jednoduše. Zjistíte, jakoby, co je to za lidi, jak jsou vám sympatický a hned si tam jakoby padnete do té noty, takže budete vědět, co budete mít na svatbě a bude to velká jakoby jízda. Takže myslím, že se to vyplatí až... 180, ale jako nechci bullshit. To nevadí, prostě za 2 kila v pohodě. Myslím, že možná, že tam šlo i od někoho se jakoby něco dobrýho si tam dát, jenom jakože free, ne? To taky nevím. Občas to tak jako bývá na nějakých akcích, ale... Jo, můžete košnout asi taky úplně jakoby nevím. No a co ještě, co ti tam jakoby... Co by tam jakoby nic na to? Moc ne. No, sledujte naši práci, ukážu prostřih nějakých videí, nějakých fotek, jak fotíme, co natáčíme a třeba zase někdy. Ty máš dneska večer nějaký... Já mám dneska večer v Kotvě vernisáž, vlastně s fotkama ze severní Indie, Póly života se to jmenuje. Bude to tam vyset do 1. března, pak to budu nějak dál přesouvat. Určitě si myslím, že ty fotky stojí za to. Takže se tam můžete zajít podívat. Já tam dneska zajdu na pivo. I když se v Indii se, viď, jakoby asi... Ne, tam se nechlastá. Tam se nechlastá, viď. Tak já budu první Ind. No, budeš první Čech na indický přednášce, co tam bylo. Dostanu tečku. Jo, tak určitě doražte, no. A já si s sebou vezmu GoPro, takže vám ještě v tomhle videu ukážeme, jak to tam vypadalo, jak to probíhalo. Takže se mějte hezky, ne, nezdeklo, no to došlo do úsporného režimu. Aha, tak se mějte hezky. A zase třeba u nějakého videa nebo na nějaký svatbě. Tak ahoj. Tak ahoj. Jak se vydařila to? No ale jako dobrý, no. Takže jako, byl jsem docela nervózní, ale myslím si, že snad v pohodě. Ne, vypadalo super v pohodě a bylo to moc hezký. Tak děkuju. Tak jdem na fotky. Jdeme. Jo, ale tak jsem